Jo, dobře, do klubu to beru, beru to všude, že ten sponzor chce se nějak prodat, ale jako abych viděl na první dobrou dva sponzory na národním dresu, mě teda štve. Jo, to ten starý dres, byť to logo, tak ten design toho dresu byl dobrý. Dej. Je tady nový zimák, dnes opravdu pořádně nabitý, Pavel už je tropický. Já nejsem tropický, já jsem rozjetej. Ty jsi rozjetej po té dnešní tiskovce, o který bude dneska taky řeč, Michal Mikeska. Jako chtěl ses napít, dneska jsi takový jako dobéžová, dneska to není Bud Spencer. Lehce průjmová barva. Doufám, že průjem slov to nebude z tvé strany, je to vždycky zajímavý. Průjem slov jako by ten zajímavý, když nevím, jak by průjem zajímat. Cashby. Tak myslím si, že jsme tomu dali opravdu přiléhavé intro. Probereme si samozřejmě reprezentaci, jakým způsobem to bude vypadat ze strany národního týmu, třeba na prvním turnaji Karela Cupu, ale taky, jak to bude vypadat jako esteticky v dresech, že jo? Co realizák, co hráči teďka, co tam přijeli a vlastně co z toho Eurohockey Tour, který normálně nevzbuzuje velkou diskuze, tak co třeba může vzbudit teď, no ale taky se podíváme na spoustu dalších jiných zajímavých témat. Vykopneme to ale tou repre. Co je pro tebe hlavní zpráva z té první tiskovky Radima Rulíka před prvním turnajem? Jo? Hlavní zpráva? Tak já bych to otočil hned na tu nominaci. No. Pro mě první zpráva je, že je to turnaj pro zahraniční hráče, aby je viděl. Podle mě nemusí ani objednávat velký letadlo, protože jich tolik tam přijede po vlastní ose, že se vejdou do malého letadla. No. Takže to je to, jak vnímám tu nominaci já. Jasně. 14 zahraničních hráčů, 13 extraligových. Je to, řekl bys, v souladu s tím, co jsme viděli v těch minulých letech, nebo se ten poměr nějak změnil? Já bych nejdřív chtěl pozdravit naši příznivce. Čau, on mě vůbec nepustil ke slovu, na ten svůj jeden nádech. Jo, hezký. Ale já si myslím, že ta nominace, já furt zastávám názor, že jako teď je to úplně jedno v podstatě. Je to Karela, do mistrovství světa je strašně daleko, jsou to 4 akce, takže... Tak proč se o tom vůbec bavíme? Protože trenér chce, je tam nový trenér, a nový trenér chce vidět, na mě tak působí, že nový trenér chce vidět nový hráče. Nebo hráče, který úplně tak jako nezná, do toho si vezme takovou určitou jistotu, což je Lukáš Sedlák, který mu tam dodá nějaký standard a na mě to působí, že třeba fakt chce vidět, co umí a neumí třeba Libor Zábranský, který by jako hrál v repre možná poprvý bez táty, že jo? Takže se chce vidět, jakým stylem funguje sám, protože normálně tě asi na první dobrou třeba jako úplně nenatchne, že jo. Ale třeba, já si pamatuju z 20. tenkrát, tam byl asi takovým, když se hrál tady v Ostravě a v Třinci, a tam byl jedním z mála takových českých plusů. Dobrá střela, tvrdá hra, tak ho máš jako i zakódovanýho, že takhle třeba může hrát i dál, což je asi fajn. A zajímavý jsou brankáři určitě, že vlastně ani jeden nemá nějaký větší zkušenosti. Tady Dominik Pavlás chytal jen jednou v repre, jinak nula. A na ty brankáře se těším, hlavně se těším na Jakuba Málka teda. Mikeši, je tohle hlavně o tom, že si Radim Rulík teďka oťuká právě třeba charakterově ty hráče, který zase až tolik nezná? No já říkám, pro mě je to strašné překvapení. Já jsem tak nějak přemýšlel, že jsem věděl, že se o tom budeme bavit, tak jsem si říkal, kdo by mohl, kdo by nemohl, jako jestli vezme jednu lajnu nějakou jistější, dvě lajny nějaký, jako prostě těch jako zkušenějších. A máme jich spoustu kolem 30 let, což není moc, ale tohle je úplně jako obrovský překvapko pro mě. Tím neříkám, že jsou tam špatní hráči. Když hraješ v zahraničí, tak nějakou kvalitu určitě máš, poměrně jako slušnou, že jinak by tě tam do zahraničí úplně nevzali. A jak to teda čteš? Jak to čtu? To, co říká Ryšavka. Do mistrovství daleko, pojďte mi ukázat, koho vezmu na další akci, nebo možná objednu někdy na Vánoce, protože druhou akci třeba máme jinou filozofii, nebo jiný styl toho té hry, nebo jiný styl té prezentace. Takže pojďte se mi ukázat, hledám. Plásnou. Hledám tři, čtyři hráče, který mě prostě zaujmou. Takhle to beru vyloženě jako rozvojová akce. Radil je zraněný? Ne, není. Ale takže tam... vlastně chybí třeba z toho důvodu, co říká Mekeš, že jako nejproduktivnější hráč extraligy, tak prostě toho vezmeš jako na 100%, pokud se něco nestane a chceš si oťukat někoho jiného spíš. Ale zase na druhou stranu tohle optikou by si mohl říct, že tohle přece samý platí na Lukáše Sedláka. Ten není nejproduktivnější hráč. Víš, že je dobrý, tak ho nepotřebuješ zkoušet, tak ho vlastně nepotřebuješ brát a je tam.
Jo? Ale tam jde spíš o to, že se Radim Rulík musel rozhodnout, koho nevzít z těch Pardubic, protože on říkal, že zastává i takovou teorii, že vezme z toho klubu maximálně 3 hráče. Hmm. Má tam 3 v tuhle chvíli. Takže někomu musel říct ne. Jo. Což asi si dovedu představit, že by úplně nebyli v Pardubicích jako urvaný z toho, kdyby teď jim tam vytáhl 6 hráčů, oni před sebou měli v Ligu mistrů zrovna zase ve Finsku, ale zase by tam hráči mohli zůstat. Že jo? Ale to by se Václavu Varaďovi asi nelíbilo, to by potřeboval vidět 14 dní dopředu, on funguje v těch periodách, aby to neměl, on to nemůže mít rychle zase za sebou. A to je jedno. Ale myslím, že Lukáš Radil, on to i říkal Radim Rulík dobře, že fakt záleží na tom, na jaký formě. On teda říkal, že záleží na tom, jakou formu budeš mít v únoru pro mistrovství světa, který je teda v květnu. Takže já si myslím, že spíš záleží na tom, jakou formu budeš mít pak někdy v dubnu v tom playoff, jestli tam ještě budeš, jak budeš vypadat. Jo, takže to je daleko, Lukáš Radil nemá smysl zkoušet. Před rokem začal na reprezentačních akcích, kdy začal skvěle v extralize a pak hned to vypadalo, jak kdyby zhasnul trošku. Takže třeba je to i nějaká cesta ho nechat chvíli bejt, ať jako si drží nějaký level pořád tam, kde je. No, ale... Já si myslím, že můžeme najít společný jmenovatel minimálně pro útočníky a to je bruslení. Hmm. Jo, protože hokej Radima Rulíka. Je tam flek, jo, určitě to není tak dominantní jako tvořič v rámci extraligy, jako ty kluci, o kterých jsme se bavili teď. Ale s takovým jménem tam nemůžeš chybět, že? Počkej. Ale zase má jistý flek, to je pravda, no. Flek, ale frk, u ním se říká, že špatný Bruslav přece. A? Máme dobře, ale je to střelec. Tam je to zase jako... Už mají nachystaný 3 plexy navíc ve Finsku, aby ještě tak rychle vyměnili. Já doufám, že sítě by měnili, že to bude trhat spíš. No, kéž by. Ale jsou to samý bruslaři. Proto tam je Sedlák z těch zkušených, protože mu to odsejpá. Hmm. Je tam Flek, který mu to odsejpá. Nebo v podstatě pojďme se bavit, komu to tady v tom výběru neodsejpá. Stránský. Jo, je to... Jo, a ten je zase jaký? Power forward. Fobrovský, silný. My jsme se bavili, že ho, vlastně Radim Rulík může být první trenér, který ho opravdu jako využije v té reprezentaci. Objeví v reprezentaci, že jo? Protože vždycky, ať tam byl, tam byl, tak jsme řešili, Matěj Stránský, kde je, nedává góly, co se děje? Zaparkovat před bránu tu skříň? Jo, prostě má něco výjimečného, nebo má něco, co může nabídnout tomu nároďáku a myslím si, že proto tam je. Já se těším samozřejmě na Kodítka. To, jak začal tu sezónu, je neskutečný. Takže a zase, bruslí mu to, celkem, no, jo. Jezdí. Celkem jo. Takže to si myslím, že byl jeden jako z těch výběrových důležitých faktorů, proč jsou v tom národě. Jasně. Přesně, sem ti sedí i Lenz, sem ti sedí Pavel Kousal ze Sparty, jo, to je dokonalý. Ordoš, který bude hrát oslabení, taky jezdec, na první dobu si řekneš, proč jde do repre, máš lepší hráče, ale on jde do role, že bude hrát oslabení a bude makat, bude jezdit. Já jsem osobně hodně zvědavý na Kovařčíky, který, když odešli z Třince, tak prostě Finsko moc nesleduju, takže mě vypadli z radaru. Takže jaký udělali progres, jak vypadají. A taky na Lukáše Jaška, protože to měl sezonu, kdy měl fakt hodně bodů, předminulá to myslím byla. A jako čeká, že on by třeba mohl být hráč, který má potenciál hrát první dvě liney třeba. Že to není asi ten čtvrtá řada oslabení, takže já jsem zvědavý, jestli ten prostor dostane, jestli ho v tomhle uvidíme. Já nejsem nějaký strašně velký sledovatel hokeje. Že Finský ligy je obzvláštné, ale z toho, jak si pamatuju veškeré ty debaty okolo mistrovství světa, tak vždycky se to řešilo právě, že nám chybí nějaký power forward, chybí nám víc tlačit se do brány. Čteš to právě i třeba z toho pohledu, že hledáme právě nějakou takovouhle Almaru před bránu? Tak záleží na stylu, možná jsme neměli ten styl, samozřejmě Radim preferuje hodně bruslivý, hodně aktivní styl, hodně tlaku do brány, takže tam se tyhle skříně budou hodit, no, do toho předbrankového, jak do přesilovky, tak 5-5 na nějaký jako clonění a dorážení, takže jo, dává to smysl, no. 3 budou, 2 budou lítat, 2 bráněj, 2 lítaj, 1 parkuje a dohromady to může fungovat nějak, no. Určitě to nějak jako, určitě to. Když si vzpomeneš na 20, tak tam přesně výborně vypadal Marcel. Velký chlap, ohromnej, který to jako přezal, a když byla příležitost se srazit, tak se srazil a měl pocit, že to, co vidí okolo sebe, tak to hrne směr brána. Jestli tímhle tím stylem se bude pracovat i se Stránským a to dovede, wow, bude to super. Bude mít skvělýho hráče. No, když se ještě vrátím trošku k tomu, co jsi říkal a nakousnul, s tím, že tam
Radim Rulík říkal, že z jednoho týmu si vezme maximálně 3 hráče. To bude fakt jako takhle platit i pro to mistrovství světa? To ne, to je během sezony. To je během sezony, aby tolik nenaštval ty klubový trenéry, kterým ještě nedávno byl a asi si trošku pamatuje, jaký to je, když trenér ti otáhne. Protože ono se nehraje Česko, že jo? Oni hrajou i Slováci, takže ono, když ti vezmou 3 Slováky, 3 Čechy, tak najednou 6 hráčů fuč, jsou to většinou ty lepší, on to pak je těžký. No. To neříkej nahlas před fotbalovými trenérama, jinak začnou dělat hokej. Já, ale tohle, jako, promiňte, já tohle trošku nechápu. Jako. Ty bys měl být pyšnej, že můžeš ty hráče tam poslat a měl bys furt ctít, nebo já to tak chci vnímat, že prostě nároďák je nároďák. Jo. Já jsem se bavil s lidma z fotbalu a z velkých klubů a říkali, no tak když jsou nároďáky jako ve fotbale, no tak v Chelsea zbydou 4 lidi, že jo? Nebo jako když to bylo, tak tam zbydou 4 lidi. No tak tam zbydou. Ale přece ten hráč ti jede na repre. Ten hráč se ti potká zase s dobrýma hráčema, bude hrát skvělý zápasy, odpočne si od klubu, přijede fresh, přijede s nějakýma novýma jako věcma, bude nabitej, bude mít sebevědomí, bude potěšený, že byl na nároďáku. Tady to jako nepustíme, ty brďo, sorry, nechápu. Já si myslím, že tady není nepustíme, ale že by byla taková kyselost trošku. Jako, kyselost. No, myslíš, že ne? Ale zase, já to nechápu. Ty přece máš být pyšnej, že máš takovýhle manšaft. No a celý rok se budeme tvářit, že nároďák vlastně nestojí za stavu no, belu a pak najednou... No a pak budeme a ve finále řekneme, ty proč nám nevzal tohle hráče na mistrovství? No když nám ho nechtěl 3/4 roku dát, no tak jako, no nevím, tohle, nevím, nedokážu to pochopit. Mě to nedává smysl ani z toho pohledu, že se tady teda zase říká ta mantra, že si budeme teda zkoušet nějaký evropský jádro před tím světovým šampionátem. Jo. A vlastně to tam není, že jo? Ale to bylo jasný přece od první chvíle, jak ti padlo, že má v obě tu Eurohockey Tour nějakých 35 men a budeš dělat jádro, to od první chvíle bylo jasný, že nic takového nebude. To přece nejde u nás. Tak jo, ale jako mě, jako třeba řekněme fanouškovi nějakýmu, lajkovi, mě to nepřijde moc čitelný teda z toho. No ale bylo by to super, protože se s tím týmem jako umíš víc identifikovat, že tam objevuješ. Já si pamatuju, když jsem byl malej, tak jsem pořád v repre viděl Pateru, Procházku, Dopitu, tyhle ty hráči mě tam pořád jezdili, já jsem se na ně těšil, měl jsem je rád. No, rád si je viděl v tom reprezentačním dresu, že? Jasně. Jasně, vem si Davida Výborného, kolik měl, já nevím, 13, 14 mistrovství. Jo, pleky, to samý, jako to. Ale jako hlavně jezdili i opravdu na ty Eurohockey Tour, ty hráči. No, kdykoliv mohli, jo, tak jeli prostě, jako sorry, já znova říkám, nechápu to. No a to mě trošku přivádí k další myšlence, že jo. Když jsme mívali playoff, který se táhlo třeba dlouho do dubna a řešilo se, že no tady když bude hrát 7-zápasový semifinále a třeba 7-zápasový finále, tak pak bude hodně vyčichlej na to mistrovství světa a lup, máme tam teďka 2 týmy, od kterých se to očekává, že by se spolu měli porvat ve finále, Pardubice a Spartu. Kde ještě máš ty naprostý esa, na kterých bys jako chtěl stavět tu reprezentaci? Tak co teď s tím z pohledu reprezentačního trenéra? Jako to, co se tady řešilo x let nazpátek, že nebereš teda moc hráčů z těch finálových týmů, tak teďka musí jít stranou? No to nebylo jen tady. Já mám pocit, ty vogo. Předloni v mistrovství světa v Tampere, podle mě, nevím, jestli to byli Fini nebo Švédi, ale jedni cíleně nebrali hráče z finálové série. Jo, to není zase jen tak jako naše přemýšlení pitomí tohle. Jako fajn, ale ty, tak proč si teda bereš ty frajery z NHL, kde máš ještě 82 základů, jako, zápasů v základní části? Jako, jo. Jasně, ale tam byl problém, já mám pocit, že to bylo Švédsko, že oni hráli fakt hodně dlouho, a proto to bylo, že končili fakt hrozně těsně před mistrovstvím. Jo? Takže a to mistrovství máš opravdu nahňahňaný, že hraješ těch zápasů hodně, tak to nechtěli riskovat. Jo? Mně to teda taky přijde zvláštní. Mně jako úplně pitomé mě přišel vždycky ten systém, že ty hráči jsou v tom reprezentačním režimu, nevím, 2 měsíce nebo jak dlouho to trvalo, no to musí být na bednu. Je. Já tam vždycky po sezóně byl, nebo často jsem tam byl po sezóně. Byl jsem třeba 3 týdny, měsíc, 5 týdnů. No a pak začali jezdit. Pak začali jezdit jako ty lepší a lepší a lepší a pak jsem si to zbalil a jel jsem, jo. Takže já tohle jsem jako zažíval. Tohle jsem zažíval jako pár let jako za sebou. A vždycky jsem si říkal, tyjo, tak už nebo ještě ne, nebo jo. Vždycky. Takže tohle to znám, je to dlouhý. Putuješ po městech, no. Putuješ po hotelech, tak nějak se jako každý týden někam jako posouváš. Je to fajn, jdeš na večeři, jdeš na pivko, jako víš, jako máš zase nový lidi a tak dál, ale jako dlouhatánský. No. Ale ještě představíš, že jsi opravdu v tom kempu od začátku, že se ti to stane, jsi tam celou dobu a pak tě čeká ještě ty 3 týdny nebo 4 týdny to mistrovství.
No jak to zamíchá třeba jako s kabinou, tady tohle, že prostě je tady nějaký jádro a pak může z něho zůstat jenom třeba 7-8 hráčů. Už v klidu, tady není jádro. Dobrý, tak řeknu jádro, jako nějaký jádro tým, tady chtěl naposled dělat Rosatom, ale to se nějak stoplo, takže jádro zatím jako... Oni to chtěli rozbít kladivem hodně. Někdo by rád, kdyby to jádro nebylo vůbec, že jo, jako samozřejmě, ale... To jsi přilepil nikam, jo? Jo, to bychom museli, přesně, bychom museli brát asi hráče z DEL, ale nespíše mě jde o to, jakože když teda tam je 5 týdnů před tím turnajem, jako 30 frajerů, pak z nich zbyde jako 5, to je jak vyvolený, jako... Je, no, tak ten tým se doplňuje a tak ty jako víš, kdo zhruba na to mistrovství jako přijede. Kdo a jaký je ten uvolní. Smysl toho? Jako potom, ten že... smysl, trénuješ, říkám, máš no, jako nový hráče, koukáš se, okoukáváš nějaký věci, nutí tě to trénovat v nějakým tempu, protože by si mi jak nestačil, takže jako trošku si zvedáš jako svou úroveň. Může ti to zlepšit, jako může mladýho to, hráče, jo, může který to není zlepšit. Na tohle to, to třeba chápu, no. Červenka Kovář, tak tě to může zlepšit. No, jako jestli třeba není lepší si 2 týdny odfrknout, jako když už je teda ten argument ten, že ty hráči jsou tak strašně větší chlí po té finálové série, že jo? Jako podle mě je, určitě. Já si třeba, jako nevím, finálová série končí kdy? Je zhruba 20. dubna, plus minus? Nemám to. Plus minus. Já vím, že 10. dubna má 10. dubna Laši slaví narozeniny, takže mu to tam vychází jako akorát jako do playoff, takže to vím. A... Jestli skončíš 20. dubna v finále a mistrovství začíná... Budeš mi třeba někde na začátku května. Třeba, no to ne, teď budeš mít 14 dní, takže 9. května. 9. Budeš května, mít určitě 2 týdny volno. Tak. Určitě 2 dny volno. I kdyby s těm nejlepším, pokud samozřejmě tu finálovou prohru nebo výhru úplně neprokalej, jo? Nějakou legendární 6denní, jako jak jsme vždycky říkali. Když se ztrácí poháry a tak třeba, jo? Jo, pokud tam není... Nebo Le Mans, že jo? Takováhle... 6denní Le Mans. 6denní, nedej bože, jako. A, tak když tomu přistoupí nějakým způsobem zodpovědně, tak si jako fakt odpočneš, já jsem chtěl říct odfrkneš, ale to tady zase jako bychom protěžovali, to bychom Martinovi nadržovali. Hezky si odpočneš, jo, tak nikdo moc toho neznáme, že jo, tady v tom prostředí, to já se taky těším. No každopádně, dobrý, tak to už je hodně daleko před náma, ale to je to jako nějakým to způsobem, řešíme tady, jak by ta celá sezona a její plánování mohlo vypadat. Teď se přesuňme k realizáku. Protože ten jeho složení nebylo ještě úplně známý a teď se to teda sestavilo. Co ti to říká? No, že už nakladně mají plno na lavičce, takže hledali, kam s Tomášem Plekancem a v repre bylo ještě volno. Ne, je super, že tam Tomáš Plekanec je. Podle mě to je přesně ten typ, který tam dá ty postřehy, navíc ty detaily a přijde hrozně takový fakt vtipný, jak Petr Nedvěd u nás kdysi vyhrál takovou tu vánoční anketu o hlášku roku, kdy tam dloupnul do R. Josefa Jandače, že už nevědí, koho si na tu střídačku dát, že příště tam bude stát i žirafa, jakých tam je moc. Teďka to doběhlo, že jich tam... Proč zrovna žirafa? No, to bylo taky jako vtipný, že jako už jich tam je opravdu bylo hodně. Vtipný, no jasně, okay. Já to nemůžu říct tak vtipně jako on to řekl vtipně, že jich tam je opravdu hodně a že neví, koho se tam dají příště, že jich tam bylo, že tam byl. Ještě storytellingu musíš zapracovat. Sranda je, že tam byl i Jiří Kalous, takže jako to jo, že jich tam bylo fakt hodně a že říkali, že už neví, koho se tam dát, že už tam příště si postaví ještě třeba žirafu na tu lavičku. A teďka tam je celá zoo proti tomu, když se koukneš, jo, to je, a mě to nevadí, mně to přijde dobrý, ať jsou ty realizační týmy velký, široký, bohatý, ať každý tam má svoji úlohu, ať každý tam jako něco dělá. Si představuju, jako, že celá ta střídačka je udělaná jako z charakteru z Bojacka Horsemana, ale to asi... Vůbec nevím, jestli by to takhle fungovalo. Ne, nefungovalo. Nefungovalo. Jako 17 lidí... Tam, ono tam může 8, že? 17 lidí je pořádně, samozřejmě ne všichni jdou na střídačku, to ne, jako to je celý ten štát. Brusta círky, jo. Je to dobrý. Jako, jestli tam opravdu každý má svoji roli a každý má svoji práci, předem jako, že nejde vyletit a projíždět se na kole, když nikam vyjedou, no, tak je to super. No a tak mě teda, řekni mi, Keše, jako jak si myslíš, že ten realizák podle tebe, tak jak je sestavený, bude fungovat v kooperaci s Radimem Rulíkem? Jak na tebe působí? Vůbec nevím. To už je samozřejmě těžce interní věc. Komu a jakou kompetenci Radim je schopný jako svěřit. Jo? Jestli prostě si
chce dělat jako nad vším jako svůj dohled a vo všem si rozhodovat. A je on takovej? Nevím, nevím. Radim mě trénoval v nároďáku kdysi dávno, ale to byl asistent a já si nic už jako v té době moc nepamatuju. To už jako... Byl jsem na hodně 6 denní. peklo to proudem chvilkama. No. takže nevím, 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 netuším. Fakt netuším. To, navíc těch, jsem byl v jiný pozici asi. Těch lidí je tam strašně moc a já nevím, jestli mají dílčí věci, anebo prostě jenom se naplnila nějaká kvota, která se dala naplnit, protože... Tak extraligových klubů máš 14, že jo? Tak... Protože byl odejít manažer, tak přišel jiný manažer a toho manažera si nechal jako asistenta manažera, že jo? Takže už jsme zase rozložili jako... Já nevím, jestli to bylo potřeba rozkládat, jaký mají teďka jako Méďa s Havlem, jaký mají tam jako ty kompetence. Netuším. Lidí je tam hodně, tak teoreticky bychom víc hlav, víc ví, tak podle mě bychom měli být jako vševědoucí teď. To je taková černobylská komise. Dáme hlavy dohromady s rozběhem, ne? To ne. Hele, já si myslím, jo, na mě to působí, Radim Rulík, že není typ trenéra, který by si všechny věci chtěl dělat sám, který by jako nutně trval jen na svý pravdě. Jo. Což je podle mě dobrá zpráva. No, ale nevím, jestli jako v takovémhle settingu. Jako... Já si myslím, že on je typ trenéra, který opravdu nebojí se posledního slova, ale současně přijme to, když mu něco řekne Tomáš Plekanec a Marek Židlický. Hmm. Jo? To je podle mě důležitý. A nepůsobí jako dět vševěd. Což je podle mě taky dobrý u toho trenéra. Jako, že nemyslím tím to, že by jako všude chodil a vykládal, já se pletu, já jsem vedle, jak to jedle, to ne. Ale k těm svým spolupracovníkům působí pokorně. S respektem. Ale s tím, že on je šéf. A já třeba ten jeho nástup, ta první tiskovka, na který on byl, tak mně se fakt líbil ten jeho projev. Ta řeč těla, uvolněnej, vtipkoval, nebyl z ničeho vystresovaný. Pamatuju si trenéry, který působil úplně jinak. A tak to ještě možná přijde před mistrovstvím v Praze. A nepřijde. Já si myslím, že ne. Ty trenéři byli už na začátku sezóny. Jsi to viděl zatažený, divný, změnili svůj projev, začali se víc hlídat, začali se kontrolovat, začali mluvit jinak, než mluvili dřív. Nebuďte slušný. No tak to je jasný. Měl jsi Filipa Pešana, který mu to podle mě hrozně ublížilo. Filip Pešan je skvělý trenér a ta reprezentace ho úplně, on to bylo daný asi i tím covidem, tou blbou dobou, jo, že se ty lidi nepotkávali. Bylo určitě těžký trénovat v téhle době. A ten svaz v té době měl zoufale nezvládnutou komunikaci. A to, když se na sebe celý lepilo, tak to vypadalo celý naprosto příšerně a Filip Pešan se v tom jako spíš škvařil. Josef Jandač u reprezentace taky nepůsobil tak normálně, jak ti působí normálně. Jo, měli jsme ho ve studiu a byl výborný, jako fakt tak. Dobře se s ním jako povídalo a všechno, takže no. Je to fakt jako, že tahle ta funkce ono jako se, tě se žvejká. Ono se samozřejmě ukáže, co přijde, až přijdou špatný výsledky. Jo, kdy opravdu ten tlak na ní stoupne. Teď je všechno růžový, plný nadšení, očekávání, že to bude hezký, dobrý, zajímavý, aktivní hokej. Každý si pamatuje hokej Radima Rulíka z 20. Bavil, skvělý, medaile, pecka. No, to když se prohrají první tři zápasy a pak se prohraje v další turnaj ve Švýcarsku. Jo, pak jak se bude chovat, co pak přijde, jak bude odpovídat na nepříjemné otázky, to je důležité. Jo, každopádně na mě jako to působí, že vlastně pro Radima Rulíka je to nějaký vyvrcholení jeho trenérské kariéry, jo? Že vlastně má za sebou spoustu už různých pozic, fakt hrozně moc jako zkušeností z různých organizací, na různých postech, nějaký velký úspěchy, taky určitý třeba řekněme neúspěchy a tak jsme ho třeba taky měli ve studiu, jako je to samozřejmě nějaký dojem, který z něho mám, ale vlastně působil na mě tak jako hrozně vyrovnaně, že teď to vlastně přichází v tu pravou chvíli, možná pro něj nějak prokázat, co v sobě má a že... Že třeba... není moc mladý ani moc starý, tak akorát to sešlo. Nevím, co soudíš o tom ty? Jo, já bych se vrátil k tomu, že jestli se prohrajou první 2-3 zápasy, tak nemyslím si, že se změní Radim Rulík nebo jeho prezentace, ale spíš půjde o to, jestli udrží názorovou jednotu vevnitř, v tom realizáku, jestli někdo nebude, protože
mluvíš s dalšíma lidma. A jestli někdo nebude jako ovlivněný nějakým jiným názorem, hele, tohle děláte blbě a tohle by měl a tenhle hráč a takhle. Jestli se nerozpadne tahle věc, a samozřejmě víme, že jsou další a další zájmové skupiny a různý názorové skupiny, tak jestli se to nerozbije takhle. Protože, a zase bych se vrátil k Filipu Pešánovi, on byl poslední před Kari Jalonenem, a to bylo to vyvrcholení. Byl, ne? Nebo... Co? Ne. Byl... Ještě po něm vlastně byl právě Filip Pešán. Právě byl Filip, že... byl a pak už musel přijít Kari Jalonen, protože byli takový, jako, tak jak to vnímám já, takový neschody vevnitř, že vlastně kdokoliv by tam jiný přišel, tak by hned dostal stolika stran jako na Ložíno. Semlelo by ho to taky. Jo, úplně jako na kopr. Takže proto tady byl Kari Jalonen. Trošku se to uklidnilo, možná se to trošku jako spojilo, a teď začínáme jako, už byl čas na návrat českého trenéra. Hele, možná se to trošku spojilo, co mi řekni, jako čím se to spojilo, nebo jaký z toho máš? Jako nevím, možná se to sklidnilo, prostě teď tady máme cizince a možná opadly ty ambice, jako dotlačíme tohodle, jakože se to sklidnilo, že nevěděli, jak najednou cítili, že tam je ta konkurence, že může přijít ještě nějaký No, že může přijít něco a třeba to je ten moment, kdy se to fakt jako sklidní, sjednotí a půjde to jedním směrem. No, tak. A vidím ještě jednu důležitou věc, kterou říkal Radim Rudlík. On to řekl tak hezky. On říkal, že si ještě pamatuje, kdy byl trenér toho klubu, protože to není tak dávno, a že on ty kluby objíždí teďka, jezdí do všech klubů a že jako co by ten klubový trenér tohle to si hrozně přál a chtěl a že žádný reprezentační trenér tohle nikdy nedělal. Žádný český reprezentační trenér tohle nikdy. To se hodně říkalo, hlavně za Filipa Pešána tady tohle. No, tam je problém, že každý reprezentační trenér o tom mluvil, je potřeba, aby jsme spolupracovali, je potřeba komunikovat. No, tak proč to sakra ty chlapi nedělali? Ty přece jsi reprezentační trenér, nemáš nic jiného na práci, proč by za těma s ostatníma nejezdil, nedržel si to? Vlastně buduješ si i tím svoje jméno, svoji silnou pozici, protože se s těma lidma baví, jsi v kontaktu a oni ti o těch hráčích řeknou věci, které ty nemáš šanci vidět kolikrát. Nepřijde mě to blbý. No a Radim super, Rulík to dělá. Dělal to Kari Jalonen a je super, že to dělá i Radim Rulík. Jo, to je skvělý. A co jsme se bavili minule, tak jsi měl pocit, že to dělá vlastně jako ještě nějak víc nebo důslednějíc než Kari Jalonen? Určitě mu pomáhá ta čeština. To je podle mě jako důležitý faktor v tuhle chvíli. Že já si myslím, že to bere opravdu zodpovědně. Máme dobrýho reprezentačního trenéra. Máme dobrý realizační tým a věřím už tomu. To zní, jak kdyby se ta další pozitivní věta, co řekneš, tak už se nic nemůže pokazit. Jako to je já to. Jsem pozitivní, to je zvláštní. Víc, já nevím, já se štípnu asi. Já nevím, a co se to děje. Že už by měli vždycky dělat trička mistři světa. Advent se asi blíží. Advent se blíží Vánoce, já jsem asi rozněžněný nějaký. Já potřebuji se dostat na nějakou slinu ostřejší. Tak ty jsi furt pozitivní hrozně. Takže to je jako v pořádku, ale... Není ten covid teď. Jo. No, ale spíš ty jsi vlastně mě přivedl na takovou notu, jak to vlastně slaďovat z pozice klubového a reprezentačního trenéra třeba i po nějaký herní stránce, protože víme, že Radim Rulík je třeba trošku jinak založený než některý trenéři v extralize, který třeba mu budou dodávat, asi předpokládáme, docela dost hráčů. To je úplně jedno. Jestliže jsi na reprezentační úrovni a máš pár meetingů, kde se ti představí nějaká hra, tak ty musíš být schopnej v kombinaci s tréninkem, jo, nebo tréninkama, musíš být schopnej to prostě pochopit. Jo, pokud to nepochopíš a nepochopíš to za celý ten jeden sraz, tak všichni to vidějí dneska na videu, že jo, pravděpodobně to uvidíš i ty na videu, ale už se tam nikdy neuvidíš. Jo, protože jako když za týden nejsi schopný na tohle zareagovat na téhle úrovni, no tak proč by tě jako zvali znova, jako hele, možná příště a tak zkusíme to ještě. Ty vidíš, to mě nikdy nenapadlo. Sakra. A v tomhle kontextu, já se třeba hrozně těším, když jsem projížděl ty jména, na Dana Voženílka, kterého jsme viděli samozřejmě na minulý mistrovství světa, ale to bylo v tom yellow hokej. Já se těším, jak teďka bude působit tak dělová koule Střince, protože on dostane úplně jinou... F2024. No,
to bude rozrážet normálně. Jo, uvidíme ho v jiný roli, než ve který ho vidíme v Třinci. Hmm. On, protože jak radní Rulík má to rád to napadání, těším se na to, jestli uvidíme, že tam bude fakt lítat a štvát ty soupeře, nahánět je. Já v téhle roli vidím teda hodně i Adama Musila, a jestli vydrží zdravej, protože ten jeho herní styl nahrává dost tomu, že to s ním jako skončí vždycky blbě, že se mu něco stane. Ale to je hráč jak prase prostě. Hmm. Ale na Vožucha se taky těším, protože jako až se podíváš na góly, na nahrávky, na hity, na plus minus, na cokoliv, tak prostě jako hoří, je dobrý. No, fakt já jsem zvědavý, kde ten chlap má strop. Fakt jako, jo, je to dobrý, jako hezky se na to díváš. Furt ho nevidíš, ten strop ještě. No, jsem zvědavý na to napadání, protože zase jako čím víc napadáš, tím víc to smrdí nějakým propadáním za hru a tak dále, tak ono to vždycky bude jako dvojsečný, jako lítáme, hele, jsme aktivní, ale furt nám jezdí 3-2, 2 na 1. Průšvih bude, jo, takže jestli si řekneš, hrajeme skvěle, ale prohráváme 3-6. No, to nejde. Tohle jako lidi dlouho tolerovat nebudou, ani odborníci, ani lajkové. No, řekl bys, že Knot taky hoří? Knot? To jsou ty figlet, jako v čem jak hoří? Dobře ty. Dneska začínáme dřív, to se mi líbí. No, tak. Na Knota jsem zvědavej já. Můžeme si to předvést. Na Knota jsem zvědavej já, protože se vrátil, že jo, vypadalo to na obrovskou kariéru v NHL, která se nekonala, vrátil se zpátky, teďka začátek sezóny, zranění. Že jo, odehrál, já nevím kolik, 8-9 zápasů, zas tak moc bodů nemá, že by byl prostě, jako vidím tam jiný bodový, jo, není zas tak mladý, že by se měl zkoušet, takže od Knota já čekám. Od prvního zápasu do posledního zápasu, wow, to je tahoun našeho týmu. Jo, tohle já očekávám, mimo je kolik, 29 nebo kolik je Ronýmu? Mrkneme, 94, takže jo. 29, takže to už je vrchol kariéry, jako, když to jako vlastně máš být na tom tam jako, to je hráč, u kterého já čekám top turnaj. Jo, u těch ostatních budu koukat, co a jak, aby prostě jsme si řekli, jo, tohle jméno je pro nároďák na další 4-5 sezon, jo, a tak dále, Dá se na tom pracovat, dá se na tom stavět. U Knota čekám prostě, že to bude hořet. Doufejme. Když se zeptám úplně jednoduše, může repre hrát na mistrovství světa takový hokej, jako předváděla pod Rulíkem 20? Já ti odpovím jednoduše, může. Jen to bude na jednom kluzišti. Ale proč by nemohla, když tam pro něj bude hrát ta doba, kterou zase ten tým bude mít před mistrovstvím. Protože je otázka, jestli se zachovají fakt tak, jak říkali před časem, že nebudou brát hráče ze čtvrtých line z NHL do prvních line na mistrovství světa. Já tomu moc nevěřím, že se tohle stane, jo? Že najednou, když se ti tam otevře 9 volných hráčů, a který budou ve třetí, čtvrtý line, že je nevezmeš, protože tady budeš mít hráče z Evropy. Překvapilo by mě to, kdyby se tohle stalo. Že bys bral fakt jen do těch rolí ty hráče. Ale zase, jestli to tak bude, tak pro ně hraje to, že on bude mít ten tým klidně fakt 3 týdny pokupě a opravdu jim to vysvětlí, jak chce hrát, a vybere si hlavně ty bruslivý typy. Já si myslím, že hráči typu třeba Oscara Flynna do tohohle přesně mu budou pasovat. Že Flynn je hráč, který míří na mistrovství světa, jestli nebude hrát blbě, jestli bude hrát tak, jak hrál před zraněním. To je přesně typ pro Radima Rulíka, který pro junior jako vyšitej. Každopádně, ty víš, o čem mluvím. Dobře. Já jdu pryč. Musíme ty filmový a seriálový reference nějak cukrovat. Papi, ale máte moc času, že koukáte moc na bedny. Jo. Musíš to vždycky poslat den předtím do skupiny, ať jako se sladíme tady i v tomhle. Já se zeptám manželky, jestli to by bylo hrozně dlouhý. Každopádně, tam se trošku i proto, že v nominaci je Sedlák, Radim Rulík má rád forwardy, který napadají, on moc nenapadá. Tak jestli tohle to vlastně po něm můžeš třeba chtít? Kdo moc nenapadá? Tady máš napsané. Ale tam jde o to, že Pardubice hrajou jinak, než hráli za Radima Rulíka. Já třeba, když jsem se koukal do Commodoru, tak z toho vyplývá, že oni mají a mnohem. Takže jsi mi tady napsal špatnou poznámku a já teďka vypadám jak ten. No to je dobře, protože aspoň je vidět, že ty víš kulový v té přípravě. Koukáš, jo? Koukáš na seriály a vůbec si to nedáš do kontextu, jak to celý myslím. To je ono a pak vypadá chytře. Ne, a celý to je vždycky za mnou, od začátku, od prvního dílu, no to je ono. Nevím. Tam jde o to, že oni hrajou, já jsem to myslel tak, že oni hrajou, já jsem se koukal do Commodoru a oni hrajou jinak než za Radima Rulíka.
mají míň střel z forčeku. Jako míň střel je potom, že napadá, získáš puk a vystřelíš. Hrajou jinak. Nechtějí tohleto hrát, nehrajou tak vysoko, ale hrajou samozřejmě dobře, vyhrávají, nevypadá to úplně zle, necouvají tolik, jak se třeba čekalo, že budou couvat pod Václavem Varaďovem. Myslím, že on by asi by chtěl couvat, ale mně přijde, že ten tým to nijak nebere. Protože já si myslím, že on by rád držel to, že vedeš 2-0 a že by ten zápas jako dohrál 2-0. A ono to nějak nejde. Já nevím, jestli to ty hráči jako zatím nevstřebali. Nevím, já si myslím, když to jejich přeneseme na NHL, kde Colorado vyhrálo aktivním stylem, že bavili jsme se o tom. Tak. To zní, jak kdybys četl Pavlova poznámky tady. No, protože prostě... Že bych je někam posílal ještě dál? To běží po internetu, víš, po celé republice. Tak tohle jsou Pardubice, protože Colorado má první lineu lepší než 98% všech ostatních týmů. Druhou má lepší než druhou lineu všech ostatních týmů. A tohle jsou Pardubice. Takže když každá linea výrazně umí přehrát tu svou lineu na té své úrovni, tak se to nebojíme, viď? Tak jako je to nechci říct jako blbost, to určitě ne, jako jo, ale prostě proč ne, když víme, že jsme schopní tohodle. No. Tak možná proto to trochu vysvětluje ty dvougólový smrště, když vždycky vedou a najednou šup a je vyrovnáno. No počkej, ale možná je to... tohle jako Václav Varaďa nechce. No já nechce, ale vysvětluje to jako to složení toho týmu jasně. Ten hráčský jako materiál. Já si myslím taky, že ty Pardubice mají opravdu sílu, aby tě převalili jak lavina, aby tohle to byl ten jejich styl. Stejně jak to měl Colorado. Že vzadu máš Makara a spol, těžce na standardní hráče, který jsou schopný tě přehrát ofenzivou, útokem. No, tak vyhráš 4. No. No a to jsme se vlastně teďka trošku otřeli o Pardubky, který včera porazili Spartu 4-3, jsou první. Podle zisku bodů se nezdá, že by úplně dominovali, jako že by byli úplně ustřelený. Sličinové, úplně dominujou. Jasně, jenom jako, no, to je právě ta otázka asi, jako jestli splňují vaše očekávání. Jasně, jo. Jasně, bez debaty. To jako... Proto jsem se těšil, že na repre pojedou kluci Kašovi, abych jim ten týden mohl fandit, když mě budou stát vole tu večeři, že jo? Jednou, že by si mohl zafandit. Když kvůli ním budu cálovat, budu se kroutit, tak jsem chtěl ten týden prostě si dát. Ještě jsou ty plesy před náma, nezapomínej. Možná Štrbské jedině, ale to prostě vím, že budu cálovat a tak jsem chtěl ten týden aspoň se namalovat na žluto-černo a říct jako, tak teď si to jako užiju. A nic, no. Já si myslím, že budeš stát u toho koldomu a koukat, kde tam prochází a dávat jim tam to vstupní, hele. Teď musím platit tu večeři. Jsou zraněný. Lístky zdarma. Nejsou úplně fit, takže nejedou teďka na Karialu. To je ten důvod. Tam bylo zajímavé, že Radim Rulík říkal, že přijel na inspekci, přijel se na trénink tam na ně podívat. Sedne, kouká a Kašovi nejsou. Takže pak mu trenéři řekli, že tam mají nějaký trouble, zranění, že nevykecel úplně o co jde, ale že hrajou s nějakým handicapem. No, takže to je... A on takhle jako jezdí i na tréninky přímo. Jako, no, že je to zadně i za ty vlastně kluby v pohodě, že tam přijede Radim Rulík a kouká na to třeba i na nějakou taktickou přípravu. Jako? To mě konkrétně zajímalo právě ty Pardubice, jestli tam Václav Varaďa pustí. No jako, to je právě to, jako, že jestli jako vlastně mu natolik věří, že ho tam pouštějí. A to je ono, to má být přece to sdílení. On se na to koukne, něco má, ale je otázka, jestli se to tady dělo. Ale nevěřím, že byl hal, když říkal, že to funguje a je to dobrý. Takže jestli to tak je a nelže a nemyslím si, že byl hal, tak je to přece super. Jo, mě teďka vlastně ani nejde konkrétně o ty Pardubky. O každýho. Kde je to jako vlastně tím zajímavější, že tam ještě před chvíli trénoval. Že jo, ale... Nebojí se ho, že pojede do Vítkovic a pak do Třince a v Třinci řekne, hele, oni se tam chystají takovouhle přesilovku, to přece nebude dělat, že jo, to ne. To, neříkám, že to bude dělat, ale jako dovedu si představit, že se budou bát, že to bude dělat. No a když se to budeme bát, tak jsme fakt trpaslíci mrňaví a to nejde. Třeba jsme, hele. Bez komentáře. Já si myslím, že když přijede Radim Rulík nebo jakýkoliv jiný reprezentační kouč se podívat na trénink, tak by rychle měli povolat sekretářky, uvařit mu dobrý čaj nebo kafe, dát mu nějaký jako nějaký dlabanec, pozvat ho na kafe a popovídat si s ním. A tím řekne on třeba, co má na srdci a tak. A měla by to být vzácná návštěva. Přesně jo. Tak. Vážit si toho, že přijel jasně, reprezentační trenér. A na mě to působí, že... Chtěl jsem říct Perník, ale to nevím, jak by vyznělo. Na mě působí, takže, že to tak je, že si ho fakt vážej.
Jo? Že ta instituce, že tam jako bude nějak budovaná, že ten reprezentativní trenér bude mít ten respekt. No to samozřejmě to souvisí s těma výsledkama, že pokud se bude prohrávat, tak to je blbý. Pokud se bude vyhrávat, tak všichni se budou klánět, všichni bude nadšený a i kdyby se dal na haty a neměl na sebe dres, tak každý bude taky z toho happy. Jo. Dresy. Jsem ti nahrál, viď? Co mě říkáte? Dresy. Kdo? No, já nevím. Dejte červený nebo bílý triko, na který prdneš státní znak. Ty tam něco jiného vidíš? Vlaječku, nějaký motivy, tohle. Hele. Mě tam vadí ta strašná, jako, ne, nechci říct nadřazenost, to ne, ale na první pohled já tam vidím sponzory. Jo, dobře, do klubu to beru to všude, že ten sponzor chce se nějak prodat, ale na národní úrovni by ten sponzor měl jako couvnout a prostě má tam být jenom ten znak. Má ten sponzor být někde na rukávu, v uvozovkách, neviditelný, všichni ví, že tam je, dá se to prezentovat nějakou jako fotkou nebo něčím, ale jako abych viděl na první dobrou dva sponzory na národním dresu, mě teda štve, nelíbí se mi to. To ten starý dres, byť to logo, ať je to nebo ať je to tamto nebo není to. Auták nebo slepice, jo, nebo ať je to cokoliv, tak ten design toho dresu byl dobrý. Rukávy dobře udělaný, fakt to vypadalo to hezky. Hezky to vypadalo. Nevím, jak se to říká slušně, mělo to koule. Jo, už to jako přežil ten šok z té změny a vyvíjelo se to jako fakt do dobrýho. A teď najednou tam dáme tohle. No, jako... no, nevidíš tam nápad. Vidíš tam bílý nebo červený tričko, kam frkneš ten emblém. Je, škoda asi. No. Je tam ta štěpánkovská vlaječka, to si jako zase musíme říct. Jako... Znak je krásný. Já kdykoliv, já jsem těch zápasů, zase já nevím, 30 zápasů mám v nároďáku zhruba, takže to není moc, ale když jsem viděl ten znak, tak jako fakt jako hrdost, jako teď ti hrajou tu hymnu, jako fakt je to úžasný. Jo, takže ten znak patří zase k tomu národu, k tomu národnímu týmu, ale do prdele, udělej to. Na to mistrovství světa to zase tam nebude, že jo? Jako tak, ale tak když se s tím jako vytahuješ celou dobu, že říkáš, že to tak bude, tak si na tom dám sakra záležet a ten dres udělám pěkný, ne? Ten dres udělám pěkný. Myslíš, že jako, že nebude pěkný ani bez těch sponzorů, jako? No, tak bez těch sponzorů tam vidíš, tam nevidíš ale nic, dobře, když uděláš ty sponzory, podívej se na Švédsko. Bavíme se o dresu teď. Tohle je pro mě tréninkový dres. Viděl Švédsko? Tohle bych bral jako tréninkový. Viděl Švédsko, jaký přes celou dresy? Neviděl, a to je chyba. Švédsko má nádherný dresy, kde si řekneš, co tam vymyslíš, že je to žlutý a jsou tam tři modrý korunky. Přesně, je to žlutý a jsou tam tři modrý korunky. Ale vypadá to hezky, je to o detailech. Každá ta korunka, když se koukneš blíž, je to... Tak já se rovnou otevřu. Podívej se, každá ta korunka má v detailu to drakara jejich. Tu loď. Jo? To je přesně ono. Co to má to naše? Škoda, mě to mrzí. Tam někdo, když jsem se ptal, kdo to navrhoval, ten dres, tak mi řekli, že to byl jejich interní grafik, takže to na mě působí jako někdo, kdo tam plácá internetové stránky, takže jim uplácali dres asi, no. Škoda. Tak ono, většinou se ty dresy dělají hodně dlouho dopředu, tak nevím, jestli tady v tomhle směru se to dělalo hodně dlouho dopředu se dělá pro mistrovství světa, který bude dělat Nike, ten dres. Jo. Jo, takže to ještě bude něco jiného, než no jasně, teď. A hlavně tam bude, jestli jsem to dobře pochopil, tak na Eurohockey Tour před mistrovstvím světa bude retro dres, modrej, což je super. A dobrý nápad je, že by měly být i tři sady na mistrovství světa, kde bude třetí sada modrá. Což mě přijde taky skvělý, když hraješ proti bílo-červenému soupeři, tak vytáhneš tu modrou, no to je nádhera. Na to si klepu, to bude skvělý. A jestli ten dres bude ještě hezký, jestli to bude nějaký nápad. Pecka. Všechno je skvělý. Já tyhle ty FNHL na tom jedou hodně poslední roky, to je nádhera. Tohle si myslím, že bych klidně udělal jako na každou akci takovýhle dres. Mimo soutěž, podle mě by se to prodávalo, víš, jako dostatně lidi do toho, aby... Aspoň ta akce, která jako jinak není zas tak zajímavá, co si budeme povídat, měla nějaký náboj. Chlapi, mimo soutěž. Dres, bílej dres Bostonu. No to je perla naprostá teďka. Tady ty, medvědem, jaké mají to? Teďka mají to Bčko tady a jen tady taky na rukávkách proužky, žlutá, bílá, černá, takhle se tam střídá a na tom dresu jinak není vůbec nic. A tady velký to B, no to je nádhera. Já jsem viděl nějaký reverse retro zase jako s medvědem, taky pěkný.
ale teďka novej dres sezónní, to je skvělé. A Philadelphia ještě návrat tý cihlový, oranžový, ježiš, to je pecka. Zde musíme to tam dohodit potom do toho videa, ať mají lidi proč na nás koukat, nebo ne na nás, ale na ty dresy. No Martina, aby se koukali bez těch dresů normálně. Spíš jako mi jde teďka o to, já jsem vlastně, ani nechci jako říkat, jestli jsem staromilský nebo nejsem staromilský, ale prostě pro mě k tomu hokejovému dresu reprezentačnímu prostě ten státní znak patří. Sorry, no sorry, jako... Jo, a tak jsi na to zvyklej. Myslím si, že to máš přece, máš všechno rád, co je spojený s úspěchem. Já třeba miluju dres Nagana, protože to bylo fakt, když jsem poprvý koukal se na mistrovství 96, to si pamatuju, a to Nagano, chodil jsem na základku, máš to spojený s tím ohromným úspěchem a já furt vidím ten dres, který tady má ten státní znak, tady dole je půlenej, červená, modrá a vzadu na zadku napsaný to Czech. Na bedrech, to snesl tu velkou tíhu na bedrech. Na bedrech snesl, přesně na bedrech nebo na zadku, záleží, jak jsi byl veliký. A o tom to je, že tohle to je nejkrásnější dres, který znáš, protože to máš spojený s tím největším úspěchem. To je přece, tak to je logický naprosto. I když budeš mít hnusný dres a vyhráš v tom 3 zlatý po sobě, tak ten dres začneš milovat, protože se ti to bude furt vracet a uvidíš to a uslyšíš toho Roberta Záruba, jak řve v těch, pořád v těch highlightech a budeš to milovat. No spíš mi jde o to, jako jestli třeba jako hráč cítíš něco jiného, když bys měl vyjet prostě s tím... Ne. Podíváš se v kabině, když ti to tam visí, mrkneš se na to, řekneš si, jako dobrý nebo špatný, nějak si to vyhodnotíš po svým, někdy to s někým probereš, někdy si to radši řekneš jenom v duchu, no ale když hrát, protože jsi v nároďáku, tak ty jako kdybys tam měl pytel od brambor prostě s dírou na hlavu, jak si ho dáš a jdeš na ten led. To je to jasný, ale jako takový ten neřešíš. Pocit, který ty prostě popisoval jako hráč, že to tam vidíš, že to prostě fakt jako úplně rozhoří, tak jo, jako... Jasně. K tomu je dobrý ten státní znak, že jo? To z toho... Ještě pro to domácí mistrovství, jako mě to jako fakt, jako, sorry, jako mě to dává smysl. Samozřejmě jako chápu marketingový oddělení, možná bývalý, který si prostě rve vlasy, protože na tom novém grafickém designu, nebo ne, zase už tak novým, ale na té celé identitě prostě se pracovalo hrozně dlouho a je s tím spojený všechno okolo. No jednak tohleto, něco se do toho investovalo, teď se jako hledala od toho nějaká návratnost, protože... Ona neskončí, protože ten merch se bude prodávat s tím dál, jo. Věci, co jsou okolo, ono je to teda ještě navázané na to, že on ten svaz z toho měl kulový, protože on měl smlouvu s BPA, tyhle ty věci zase měl střídat sport, takže cokoliv se vydělalo, prodalo, tak svazu nikdy nešlo, protože to zůstávalo tady. Bylo to jen daný tou smlouvou, kterou měli podepsanou, kterou vlastně v rámci toho balíku peněz, který dostanou, tak dostala nic navíc. I kdyby se dresu prodala miliarda, tak jim to je úplně jedno. To schrání ten výdělek z toho někdo jiný v tu chvíli. To se můžeme bavit o ničem jiném, jestli to bylo správně nastavené, jestli by nebylo lepší, aby si to svaz dělal sám. To je možná samostatný díl, chce dělat sám, takže logicky by si řekl, jako přece super, dobrý. Jo? No a fajn, ale ta celá debata byla okolo toho, jestli ty můžeš vydělávat na tom, že tam máš ten státní znak na dresu. Že? Tak proto se vlastně celá jako ta debata byla tažená okolo toho, že se stalo to, co se stane teďka, že na každý tržnici uvidíš ten dres teďka se státním symbolem, protože to, na to nemůžeš dát ochrannou známku. Přesně, takže to je celý. Už jsem koukal v jednom obchodním řetězci pro každého fanouška dres, jo, za 4 kila. No super, tak si přece koupíš. A ten argument, že lidi kupujte si originál, který tady někde bude mít malý holvíčka, no to se samozřejmě vyprdneš, aby si koupil za 15 něco, co vypadá úplně stejně, jen to tady má malý holvíčka, jinak bys podpořil, co český hokej, ne, koupíš si ten za 4 kila samozřejmě, který není oficiální, logický úplně. Ale i to byl rozdíl, když si oblíkáš dres na nějakou malou akci, jo, který má, jak jsou ty látky, ty materiály, mají nějaký gramáže a tak dále. Teď dostal na nějaký, hráli jsme přátelák někde s někým a dostal z takových dres, takový prostě zase jako úroveň tréninkového dresu. A nebo potom si jel na nějaký turnaj a dostal ten dres, takový ten hutný, pořádný, víš, ten matroš. A jako jenom ten pocit, jako že na sebe oblíkáš fakt ten jako pravý dres. Právě. Právě. Našitý tady, že to nebylo. Jenom tohleto, prostě je to fakt dobrý. Jako, a já si myslím, dobrý. Že víš co, jako, že se možná ta doba posunula, že ty lidi jsou do toho ochotní jako investovat no víc třeba určitě. Před těma 15 jasně. rokama. Ale jo, jako jo. Samozřejmě to legitimní debata, zvlášť, že... Zvlášť, když uděláš ten design, když no, je zaujmeš. To je právě ale, asi to. Hele, já třeba ale souhlasím s tím, jak přesně, jedna věc jsou ty peníze, jo,
ale jak každý říká, no, nebo ty, kteří se zastávají toho, že bys tam měl mít jako logo, ne státní znak, takže říkají, koukněte se na Kanadu, má tam státní znak? Nemá. Koukněte se na ostatní země, má tam Švédsko státní znak? Nemá. Jo? Ale na druhou stranu, my ho tam historicky prostě máme, my jsme na to zvyklí, my jsme zvyklí na ty úspěchy s tím státním znakem, naprosto chápu, že ty lidi mají rádi, rozumím tomu. Jen vždycky mě jako trošku dráždilo, že třeba Alois Adamčík, když jako nastoupil, takže to jako prezentoval vlastně jako hlavní věc, kterou chce měnit, přitom jako cítí, že ten hokej má jiný problémy, samozřejmě asi chce taky řešit. Je to estet. Ale hnedka přesně šel za tím lépe, což bylo takový, že si řekne, že tam jako lehce. Jo. Je to trošku. Já vím. Ale jako, ve výsledku je to dobře. Chápu, že tam, že to je prostě populistický, jako je v něčem. Samozřejmě, jako, že to je jako tady tohle z toho, ale zase na druhou stranu, když by ten design byl povedený, což nemám z toho prostě ten pocit, jako že ten lev, no, že by to něco novýho tak strašně odstartovalo. Tam to prostě působilo lacině, sorry. Hele, jasně, mě se to logo taky nelíbilo. A ten dres celkově byl fakt hezký. Opravdu hezký. Jo, já tomu věřím. Víš, co bych udělal? Já bych tam znali dres a prdnul tam ten státní znak. A je to. Jestli ten jejich interní grafik tam by, abych mu ušetřil ještě práci a dělá jinou práci na tom svazu v tu chvíli. Spíš mě do toho, jako jestli je to opravdu takový v pozovkách zabití toho marketingového potenciálu toho loga, když ty v tom můžeš udělat úspěch a teď to vlastně uděláš v tom státním znaku a tady ten znak toho českého hokeje jde vlastně do pryč. Jo? Ale mě to oddělení marketingový nepřijde, teda přijde, že fakt není hloupý, že ty lidi se tam najeli schopný, přemýšlej o tom a podle mě, pokud se ti tohle stane, tak teda doufám, že tak bude, budeš mít nachystaný to, že ty uspěješ a v tu chvíli zaplníš ten trh velkou spoustou tvých předmětů a věcí, které budou mít na sobě přesně ten logo svazu hold. Jo? Jo, když měnil logo Juventus třeba a udělali to logo, který mají, který je úžasný, tak taky byly vlny, jako byly revoluce, prostě nikdy si to nekoupím. Bum, hodíš to na trh, zavalíš to, je to fakt krásný a ty lidi, že jo, Australian Open, jak změnili taky, to jsou prostě moderní loga a takhle to má být. To má být. To, že jsme na to zvyklí, jo, byli jsme na to zvyklí, to, no. A ten dres je nepodstatný problém takovej, to je jako, jestli to je hezký, není hezký, řešíme to pořád a ve výsledku stejně, nebo to, jestli zvládne čtvrtfinále. A když v tom hezkým dresu neprojde čtvrtfinále, chceš stejně okulka, to je jasný. Nekoupí, to je jasný. A to taktika je špatná, řekl špatný. 50 minut jako po tom, co jsme začali mluvit, ale ne. Dobrá, tak jestli jsme probrali repre do mrtě, tak se pojďme mrknout ještě trošku na další témata. O tu extraligu jsme se taky víceméně otřeli, bych řekl. Máte tam ještě něco z elitní soutěže, co vás zaujalo za poslední dobu? No, já jsem zvědavý, jak vyřeší Bulka ty trenéry. Tam se začalo teďka hodně spekulovat a řešit, že oslovili Miloše Holaně a že loví Richarda Krále z pardubického Bčka, který v Bolce hrál dřív, že by to mohl nějak zvednout. No, to je, jestli to nevyřeší, jestli myslí, že ten problém je v těch trenérech a jestli mohl vyřešit trenér, super. A jestli přijde trenér a zjistí, že ten problém není v trenérech, tak se Bolka může chystat za chvíli na baráž. Keši? Nevím, je to jako zapeklitá věc. Začíná to ujíždět, že jo? Není tam moc, já kolik mají 8 bodů na předposledního, nebo na tu... To ne, zase mají 5, mám míň, pocit. Míň, 5, 6, 7, nevím. No a tak už jako ta grupa, kterou jsme tam očekávali, že jo, tak má teď jako 2 zápasy k dobru, bych řekl. A jestli by se to mělo prohloubit, tak budou mít hezký Vánoce v Boleslavi. No. To si myslím, že jako jim se bude jako hlava nafukovat malinko. No. Takže jestli to bude v trenérech, uvidíme. Každý impuls něco může přinést, ale... No každopádně Jaromír Jágr říká, vždyť i ta Boleslav. Vždyť i ta Boleslav, když ho mám citovat doslova, na Boleslav přišlo více lidí a to jsou poslední a naposledy doma dostali 0-8 nebo 8-0 od Liberce. Měl tím na mysli to, že na Kladno se prostě nechodí, i když se mu daří. Jágr nehraje, takže jako chápu, že tam asi jako je méně lidí a že historicky prostě na Kladně ty poslední roky ty návštěvy nebyly zrovna úplně, kdo ví jaký. Na druhou stranu přece jenom teď se odlepili, je tam vlastně de facto nový stadion nebo do výrazný míry zrekonstruovaný. Jaromír Jágr jako přitáhne tady tímhle s tím vyjádřením
nakladno víc lidí. Jasně, příště by vyprodáno, ne? Když těm lidem i nadal, tak přijdou. Možná i nakoupí nějaký merch k tomu. Ne, asi vím. Vždyť i ta Boleslav. Přesně, vždyť i ta Boleslav. A to jsme se bavili před sezónou, že v Bolce nechodí žádný lidi, že jo? Že tam je krásně vidět, že ti nikdo nezeclání ve výhledu. A tentokrát musíme za ten klub, jako v tuhle chvíli třeba Jarmíra pochvalit, že když jsme si z něj dělali srandu, že neumí nové rejpaly do toho, jak tahá blbý cizince, ta třeba Trelmax, to vypadá, že bude trefa. Dobrý cizinec do útoku. Ten tým začíná mít trošku nějakou tvář, že nejenom Ticháček ti tam hraje skvěle. Máš důvody, proč bys na to Kladno chodil, jo? Brýzgala ti tam chytá. Zvláštní, když jsi zmínil cizince, je zvláštní, jak, že jsme se taky bavili o přínosu cizinců, jak je rozdíl v přínosu obránců cizinců a útočníků cizinců. Když si vemeš top 10 bodování obránců, tak 6 z nich jsou cizinci. Jo, z 20 je to 8 lidí. A mezi útočníkama tam není nikdo. Tam no, to je akorát, jasný. Tam je Okuliár, že jo, mezi útočníkama a jinak ve 40, top 40 je 12 lidí a top 20 jsou 4 lidi. A to je pro mě jasný. Mezi útočníkama. To je jasný. Bude, protože mi tady ty beky... Věci, no protože mi tady... Hele... Jako, i skauti asi. Už zase do toho skáče s tím asi mám prohozama. Hele, no ne, tak jako hele, hele, a porovnal si okuliáre. Jak dva malí jardové normální. Člověk tady chce říct něco vznosného. Oduševnělýho. No, jako hledají každopádně ty skautské oddělení líp ty obránce než ty útočníky? Nebo ne, sem prostě nezapadají tolik ty útočníky? Protože ty ofenzivní obránci, tady Česko nemělo poslední dobu, nejsou tady beci, tak přivádíš beky, který tohle to umí. Proto tady je Blaine, proto je tady Persi. To je jednoduchý, podle mě. Zpátky k Jágrovi. Psal jsem to i na Twitter. Myslím si, že když jsme se bavili o úrovni, že jako teď hrajou dobře, líbivě, jak tam psal a tak dál, tak univerzitní liga, teda, co jsem měl možnost zatím vidět, tak nehraje ani dobře, ani líbivě a mají narvaný baráky. Že jo? Takže je to celý zase jenom marketing, jak to uchopit, jak to komunikovat a budeš mít, nebo určitě můžeš mít na Kladně, který není malý město, kolik má Kladno, 80 tisíc, to je velký, jako. Takže si myslím, že se to dá naplnit. Dá. Ta kapacita není zase, jako. A jen, asi se shodneme. Jako fakt jako hockey town, jako, že ho svým způsobem. Dalo by se na tom pracovat, ano, zase marketing, dobrý marketér by to mohl uchopit. A tak máš jako, tam novou střechu, novou halu. Najmi se, jako. Novou rekonstruovanou, jo. Jen asi si myslím, že není dobrá cesta těm lidem vynadat, ať chodí, no. Co bude. No, možná na tom něco bude, nebo se Kladno musí rebrandovat jako ten univerzitní tým nějaký, třeba nějakou univerzitu. Ne, nebo si jenom, a nebo si dát státní znak nějaký malej, jo. Ten státní znak by přitáhl lidi. A ten potravní řetězec, ten už tam mají, ale to asi nestačí. Dobrá, no, ještě jedno téma, nevím, jestli úplně na závěr, nechci to tímhle s tím dneska zavírat. Každopádně myslím si, že bychom to trošku měli probrat, protože to je jedno fakt jako velký téma teďkon ze světového hokeje. Ta šílená věc, co se stala v britské lize, kdy zemřel Adam Johnson, Matt Petgrave, který mimochodem odehrál 9 zápasů za Pardubice v předminulý sezóně, tak je ten asi jeden z nejnešťastnějších lidí teďka na celém světě, protože takováhle jako hrozná nehoda, to je, já nevím vlastně jako jak to popsat, jestli je to něco, co nevím. Bylo úplně jako freak accident, jak se psalo, nebo jestli je to spíš věc, která se třeba děje častěji za častěji z hokeji a mělo by se s ní něco dělat, jako čistě z hlediska třeba ochrany hráčů, jako nějaká větší, že by měli mít jako ochrany krku nebo něco takového. Strašný téma, já jsem doufal, že to nebudem otvírat. Samozřejmě už to je hrozný, že to video koluje po internetu, že člověk se na to jako ani nechce dívat. Já samozřejmě jsem se jako na to podíval, když už tam bylo a říkám, tak co se to vlastně stalo. Ale naštěstí je to z takový dálky, že to nejde úplně jako rozsoudit, že bych řekl, hele, tohle chtěl, tohle nechtěl, tamto se stalo, tohle se nestalo, tohle je prostě anomálie nebo něco. Jo, takže se nechci do žádných jako soudů pouštět v žádném případě. Je to strašná katastrofa, strašný, takže kdokoliv se na to může podívat, nedělejte to. Je to peklo, opravdu peklo, bylo mě úplně špatně z toho.
Ale stalo se to, no. Stává se to v poslední době, dřív to nebylo vůbec. Teďka pamatuješ poslední... třeba na nějakou takovouhle situaci, ve které jsi jako ocitl jako hráč taky? Ne, jako ne, podobná, ne. Jako, ne. Že vlastně jako myslím tím na ledě, jako že by se dostal do podobného nějakého klinče? Třeba ne, ne, vůbec ne. Viděl jsem spoustu vyražených zubů, nebo já nevím, krev z nosu, když se ti zlomí nos, tak to z tebe taky vyhrkne jako strašný jako kvantum krve, ale víš, že se to zastaví za chviličku. Jo? Takže to jsou věci, které jsou na pár minut. Jo, takže to, že ti někde zašijou obočí, bradu nebo něco, to jsem viděl mockrát. Jednou jsem skákal v Rusku do střely a sám sobě jsem prořízl nohu nad kotníkem a nevěděl jsem to, že hraješ dál, že nic jako. A hraješ dál a pak jsem si říkal, tyjo, mě nějak čvachtá jako pravá noha. Tak jsem si říkal, sakra, co je, že bych se na pravý noze potil víc, ať jsem viděl, jsem si vyhrnul tu štulpnu, ať jsem viděl, že mám krásně jako prořízlou nohu. Takže mě to doktor zašil do přestávce, jako hrál jsem dál, říkal, hele, utáhl jsem to, byš si pej hrát. Ale to jsou jako prkotiny, víš co, to v tomhle sportu jako neřešíš, jako že by se něco stalo, takže ne, naštěstí jsem tohleto neviděl, vidím to jenom v televizi, že jo, teďka vlastně Kuba Lauko měl štěstí, že mu to prořízlo jenom kořen nosu u voka, ale poslední roky prostě tím, že se všechno zrychluje, tak k těm situacím nějak dochází, no, jestli chráníš krku, kdysi se zavedlo plexi, dneska už je i v Americe plexi, že jo, pro jako ochranný štít obličeje, že za mě, když jsem byl mladý, tak nebyl, že já jsem v 17 hrál úplně bez ničeho, že jo, jsem si říkal, že stejně už není co pokazit, tak naopak, aspoň, že to zmenšilo nos. No, moc ne, teda trošku mi ho porovnali a mám rovnější horní zuby, protože jo, ty falešní dělají rovně aspoň. Takže vlastně jsem si vylepšil. Jako... Tady máte žijící důkaz, že z té hokejové kariéry jde vylíst líp, než jak jsem vešel. V lepším stavu, než do ní vlezeš. Jo, děkuju ti, Martin. Počkej, až ty bude mít Radka Smoleňáka jednou. Takže jestli se zavedou, nevím, jestli třeba kluby to zavedou nebo něco, protože je to strašný, jestli se na to bude reagovat, nebo se řekne prostě nešťastná náhoda, která bohužel do života patří. Nevím, jak na to kdo bude reagovat. Je to na každém. Že jo, jak jsme se bavili, junioři už to mít nemusí a okamžitě to sundávají. V juniorské extralize už prostě nákrčáky se vždycky sundávali a nevnímáš to jako riziko, protože teď se možná začne, no. Teď se možná budou dělat nějaké opatření, nevím. Já to mám takový jeden, tak netroufám si soudit vůbec, co se tam stalo, to nejde, ale spíš to, že ty opravdu si uvědomuješ to, že se bojíš o svoje varlata, protože ten suspenzor taky nosíš a máš to na sobě a je to něco, co... A o ten život se nebojíš, protože tohle je ti taky nepříjemný, tak to sundáš. Jo, a proč si ty ostatní chrániče nesundáváš? No, je to o tom, že si myslíš, že se to nestane. Protože se to nestává. Tohle je fakt anomálie. Protože strašně často čtem o tom, že se hráč měl štěstí. O fous, uniklo. Mám pocit, že Kuba Lauko říkal o 3 mm od voka. Což je hrozná klika. Extrémní, že jo. Máš štěstí. Hram Johnson tu kliku neměl. A to je ono. Kdyby si měl šanci ten den prožít znova, tak by si ráno ten nákrčník vzal. No a zase jako nechci, aby to vyznělo tak, jako, že tak to je... z té oběti děláme vlastně, nebo oběti prostě jako, že z toho, co... A to vůbec, to je, ale to je normální, nikdo to nenosí. Neudělal nějakou chybu, no. No neudělal chybu prostě... No jenom, aby to tak nevyznělo, víš? A neříkám, že udělal chybu, bych řekl, že udělal chybu, ze mě nedělej pitomce. Ne, to s tebe nedělám pitomce, já jenom jako... Dneska jsem četl příspěvek o Terry Savčakovi, golmanovi, který mu se připisuje jako, že první chytal v masce. Myslím, že to byl Terry Savčak. A hrozně dostal jakoby na ložíno v Americe, že prostě je jakoby, že je sráb, že je jako zbabělej a byl tam k tomu dovětek, to by i hráči zanedlouho mohli chtít hrát v helmách. Jo, takže teď dobou, jako... je to dobou, je to rychlostí, je to prostě tím jako... Některý hráči teďka v tuhle chvíli to vidíš, to jsou plný sociální sítě, že hnedka si někdo si tím jako pochlubí, že hnedka si na to konto objednal chranič krku, některý kluby to zavádí, některý kluby objednávají nový, že jo, to je z kevlaru, není to žádný koláč buřtů okolo krku, že se to dá nějaký způsobem vydržet, dá se na to zvyknout, je to zodpovědnost každýho. Jediný chráněný vlastně celou kariéru byl Plekanec. Ten měl ten svůj rolák, že jo? Takže ten byl jediný jako... Taska si to měl ten neproříznutý, než to nebyl ten roláček, to nevím. To nevím. I tak prostě byl chráněný.
Tak hrál v tom francouzském týmu, tak ten roláček prostě k tomu patřil, že jo. To je taky fakt. Ne, ale... Ne, to je strašný. Když jako se k tomu mám jako dostat zpátky. Když hrát hokej a ne, lejseš, to je... Ale právě jako i to, co říkal Mikeš, jo, že prostě těch případů máš víc a víc za tu poslední dobu, tak si myslím, že asi chce nějakou změnu, ne? Že to bez toho prostě asi zkrátka nepůjde. Třeba. Ale vem si, že jak říkal, odhazuje se plexy, košíky, v NCAA máš nařízený kvůli studiu, že ty nesmíš chodit, nemůžeš vypadat jak půliční rváč, aby schodil do školy bez zubů a s lmenusem, tak do 25 tam ti to nevadí, košík. Tak hraješ tím satelitem okolo sebe a přijmeš to, protože to je nařízení a je to fakt. Jo? Další věc jsou samozřejmě otřesy mozku, že jo? To je ještě jako další věc, kterou se třeba... Tam můžeš pokračovat, to ví Mikaš podle mě sám, protože ty řemínky nedotažený u těch helem, místo, protože ty nepohodlný, ti to tady škrtí, že jo? Ty mladý, ty košíky si povolej, to vidíš, oni jezdí a on to klinká, že jo? To ti nemůže klinkat, to musíš mít fakt utažený. Jo? Měl bys, mladý mají ten koš takhle od brady, takže vlastně nemáš jako... No. Jo, ulevuješ si, protože. Já jsem třeba i slyšel, že oni z těch nákrčníků si vyndávají ten vnitřek, jako na frajera, že jo? Protože, abys ukázal, že to máš na salámu. Jo, chápeš to, frajřina, ale to blbě, no. Láďa Lubina hrál velkou spoustu extraligových zápasů bez suspenzoru. Já jsem vůbec nevěděl, člověk to nejako neřeší, nekoukáš se po kamarádech, jestli si dávají něco tam na tu věc, nebo jdou bez toho, jo, ale nějak jsme něco, a on říká, ty vole, neblbněj, nemám suspenzor na tréninku, říkám, jak, nemáš suspenzor, ty vole, jako nic důležitějšího nemáš, ne, ty vole, a on právě říká, já to neberu ani na zápasy většinou, no, takže. Masakr. Takže. No, ale jako ještě ta... Úplně ultimátní věc, jakože tady vidím nějaký komentáře o tom, jako, a já mě se to ani jako nechce reprodukovat, jako který vlastně vinějí Matta Petgrava z nějakého jako úmyslu tady v téhle situace. Mně to přijde jako nepochopitelný, že to tehdy vůbec nedělají. To je doba, že musíš mít na všechno hnedka vyhraděný názor, že hnedka se musíš někam... Nemám podrobný videa, ale samozřejmě těžko říct, jako, jestli rodina bude vyžadovat jako nějaký pátrání. Já jsem četl, že normálně v Británii to tak jako samozřejmě standardní proces je, protože zemřel člověk, no, takže jasně, to policie prostě bude to šetřit. Je to nepříjemný, je to ultra nepříjemný pro Petgrava a lidi okolo něj, ale samozřejmě se na to prostě budou ptát. Jo, bude se to řešit, bude se to vyšetřovat, protože to musíš přijmout jako normální případ, zemřel člověk. No. Je to strašný. A z Británie pak přijde nějaký verdikt, co se stalo z pohledu toho vyšetřování. Ale je podle mě strašný to odsuzovat teďka od klávesnice, od kompu, vidíš ten rozmazaný záběr, strašidelný naprosto. Tak. A někdo ti začne vykládat, že je úplně jasný, že to byl úmysl. Jo. Jako jenom mě jde o to, že tady u těch případů se to k tomu jako vždycky tak nějak jako přilepí, že ty lidi prostě jako vždycky mají nějaké pochybnosti, pamatuju si prostě, můj táta je ze Zlína, Luděk Čajka, že jo, spousta lidí tam jako vždycky říkalo, že vlastně do toho ten Košičák, že myslím, že to byl, že do něho vlastně jako najel úmyslně, že mu chtěl jako dát pocítit, tak tohle se tam jako nevím, že jako samozřejmě jako blázen by řekl, že ho chtěl zabít, ne, ale to nechceš jako nikdy, ale to můžeš prostě chceš svým jako to jednáním trošku... tomu můžeš nějak přispět. Já nevím, teďka se vrátím k Makarovi, teďka dostal Makar, že on naloží, no, dojížděli icing nebo nějaký nahozený půk a taky ho hráč zezadu lehce postrčil, no jo, nevím, že ty to nečekáš, nebo se něco, nějaká drobnost a seš prostě rozházený po zadním manťáku a taky to bylo jako v ohubu. Taky to vypadalo jako naštěstí se tam složil jako nohama nebo něco taky to mohlo být jako průšvih. Jo, jasně, představa, že si strhneš vlas jako u toho hokeje, že letíš na mantinel hlavou, takových momentů vidíš, jo, říkáš, že ti zatrne, jo. Naštěstí se to neděje, jo, ale samozřejmě pak když řekneš trenérovi, proč ho nedohrál, on tě objel a dal ti gól, neřekneš trenére, co kdybych mu něco udělal, no tak to nikdo nevezme, že jo, jako jo, máš pravdu, dobrý, jasně, tak jo, opakuj to. No, to prostě nejde, takže jestliže tam mají 10 kamerek v NHL, tak věřím, že to vyšetřování, jestli proběhne, tak bude relevantní, protože jsou schopní ty lidi to rozklíčovat. Je to jejich práce, oni se tím budou zabývat. Určitě zkušený člověk ti v tom dá nějakou nápovědu. Kluci, je to strašný, už to nikdy nechci vidět. Jenom, dobře, pojďme to ještě završit nějakým tématem, který není tak jako složitý a se kterým se třeba překulíme do dalšího zimáku.
o něco lepší náladě, asi řekněme. Čeká nás reprezentační přestávka, extraliga spinka. No já poletím do Finska, takže já ty nebudu spinkat. Ty poletíš do Finska? Co budeš jíst ve Finsku? Co se tak jako jí ve Finsku? Tam mají hodně brusinek. Brusinek? Trhy tam jsou dobrý. Tam hodně baští tyhle ty věci, takže tam si zajdu nějakou svačinku na kafe. Si zajdu. Je to v Tampere nebo v Helsinkách? V Tampere. Když jsem byl ve Finsku, tak mě tam strašně chutnala. Oni tam mají pendreky, oni jsou na lékořici. Hmm. Spoustu věcí mají lékořicových. A jako jejich lékořicová vodka byla vynikající. To jako jestli takže tam že já tam jedu pracovat, já nemůžu. Ale dobře, to poznáš, ale to poznáš, že si dám lékořicovou vodku, tak to poznáš. Vždycky tu práci večer zavřeš, jo. On to tam večer napere. Napere, jo. Jenže já musím pracovat pořád. Kde tam to pere? No, v Tampere. Hele, dej si lékořicovou vodku. Lékořicová vodka. Skvělá. Toto se nevrátím už, chlapi. Tak jo. Tak díky vám moc za krásný zimák. Občas těžký, občas lehký, odlehčený. Těším se zase za 2 týdny, probereme zase nějaký další témata, co se nám vyvrbí v hokeji za tu dobu. Poslouchejte nás dál na esport.cz/podcasty ve všech podcastových aplikacích na YouTube deníku Sport, pokud se vám líbí, co tady slyšíte, což doufám, protože mě to baví s váma dvěma, tak o nás řekněte svým přátelům, známým, protože nám to hodně pomáhá, dejte nám 5 hvězdiček. Protože to nám pomáhá možná ještě víc. Jestli algoritmus je důležitější než lidé, takzvaně už v dnešní době. Takže poslouchejte samozřejmě. A to je konec. A zazvonil zvonec. A já jdu hledat sumní prstýnek. Poslouchejte i druhou verzi našeho zimáku s Mírou Horákem a Radkem Dudou a přáteli takzvaně. No a zazvonil zvonec. Mějte se krásně. Mějte se. Ahoj.